Šuzvulové. Tady vás vítá toaleťák.cz a můžu si s ním klidně vytřídat i prdel a vítám vás u mého prvního videa na hru Happy Wheels. A jdem hrát. Ano, jdem hrát. Počkáme si loading levels. A já zatím jako jsem jo jasně, já jsem zatáčečík. Ne, já jsem jako takový debil. Ano, debil. Ne, já nevím, co bych vám řekl, já nevím, jak to říct, něco. A já nevím, no, budem se věnovat hře, takže to je, co to je vozík, to bolelo. A stejně jsem tam nedoletěl. Jedeme, co to je, já létám, hustý. Nebacha, za chvilku tu pojede vozíček, nebo co to bylo. A vím, že to bouchne. Zase jsem tam nedoletěl. Jau, to bolí. Au. Už nemáme vozíček. Máme hubinku. Dáme si něco jiného. Jo, já jsem vám chtěl říct, jako ještě nemám své mapy, protože ještě prostě jsem začáteční let's player nebo gameplayer, nevím, jak to budu říct, ale všechno vypadá z paměti. Ano, kruci, oni nás vždycky trafí, no, to na nic. Happy jsou šťastný, ale nevím, co vám říct. Yes, já jsem to zvládl, ale ne, juhu. Tak nic, ale, tady mám 31 FPS, dám exit to menu. Já nevím, jako, co bych vám mohl ukázat. Vem si jedulu. Aha. Kur. Já jsem... Jako to fakt? Je blbá mapa. Bum. Je to rozmasakuje. To je super. No. Aha, já už že skáčem. Tak jo, jako to už jsme vyhráli. 3 sekundy! Jsem borec! Nebo teda, vteřiny. Jsem borec! Jsem Bůh. Vemu si Indiana Jones. Fuj. Dětku jeden, já nechci vidět tvojí prdel. Co to je? Co to, pane bože, je? Já se s tam vyšoupnu. Pomoc. Help. Mě zabili. To jsou ale debily. Nějaká neon parkour. Ano, parkour. Tady jdu se ženskou, ji pustím. A máš to, ty krávo, jedno. No, jdeme tam nitro. Jo. A už nemáme mozeček, ano. Sice jsme žádný neměli. Takže... Jako to fakt. Kruci. Je, tady má se někdo opět. Pane bože. Jako... To má být, co? Pane bože. Jedem dozadu, home. Ne. Teďka nechci. Ne, zase si musím rozmlátit hubu. Ano. Pane bože. Jo, já jsem to dal. Jsem borec.
teďka, jo, aha, už to chápu. Nebo možná to, že jsem, jo, no tak, nic. Bum. A já zase se rozmlátím já. Ale ne, ale teď, jo, teď se rozmlátila ona. Má to kráva jedna. No, tady nic není. Nevím, tohle je takový nudný díl. Angry Birds! Santa letí! A kde by dej prasátka? Bych se je upekl. To chci umět. Angry Birds. Já jsem to ty vole přeletěl. Jestli zahrát na Angry Birds, se budu držet. Juh. A zase by to tady trefilo, to je divný. Jo. To si vy děláte normálně. Porodo EL. Ta. Porodo EL. Ano. Ne porodo EL. To jsem ale neumá. Tohle bude takový nudný díl. Jak bych to řekl. Mám natočených 6 minut a půl. Což jako není žádný rekord. Stejně to nepřežiju. Ani jednou. Jsem se bavil. A jo, tohle mě vždycky bavilo. Jenom se to dotknu, ale hned já to je. Ty lidi to fakt neumí stavět. Ano, všichni padají a já přežiju. Co to bylo, co? Co jsem to teď řekl? Ne. Zase jsem si rozsekl tu svoji zasranou headshot. A tohle bylo asi pro dnešní Happy Wheels vše. Ano, bylo to vše. Ale ještě vyzkoušíme tohle. No nazdar. Co to je? Ty vláčíš moji ženu. To teda ne. Já umím létat. Takže jako nemě být. Jako co to je? Co mám jako rozmasakrovat na kusy? Jako tohle. A ty opravdu jako nehulíš. No tak to máš štěstí, ty blbečku. Stejně už nemáš hlavu. Ani nohy. Ani ruky. Teda jo, půlku. To nejde, co to je? Co to je? Takže tohle bylo asi pro dnešní Happy Wheel vše. Takže čus volové. Jak se to vypíná, kurva. Čus volové.